Karlovarští radní se rozkmotřili kvůli Ivetě Hejnové. Ta opustila hnutí ANO a v radě tak ubyl člověk z této strany. To se členům ANO nelíbilo a k ním se přidalo i hnutí Karlovaráci. ANO a Karlovaráci pak chtěli vytvořit novou koalici bez primátora Kulhánka a Karlovarské občanské alternativy. Koaliční vyjednávání ale nakonec dopadlo úplně jinak. Primátorovi a KOA se přidala ČSSD a KDU ČSL a nakonec překvapivě i ANO. Koaliční jednání nejsou žádná jednoduchá, ani toto nebylo jednoduché, ale z mého pohledu to výsledné řešení je funkční, je stabilní a je vyrovnané. O funkci náměstkyně primátora tak přišla Hana Zemanová z hnutí Karlovaráci. Těžko lze prý pochopit obrat hnutí ANO, kteří vlastně Karlovaráky zradili. Je to v každém případě podraz. To, co probíhalo ještě minulý týden, bylo opačném gardu. Rýsovala se dohoda bez hnutí koalice. Já myslím, že jsme Karlovarákům předložili několik návrhů, které byly spravedlivé pro všechny subjekty, byly postupně odmítnuty, proto jsme se vydali touto koalicí. Několikrát se na zastupitelstvu zmiňovalo, že my jsme hnutí řízené několika kmotry. Já si myslím, že tady se ukázalo, kdo jsou ti kmotři. Kluci hnutí KOA na poslední chvíli dokázalo nějakým způsobem odvrátit své odvolání, tak si myslím, že to vypovídá samo o sobě. Ze zákulisních informací můžu říct, že na místní hnutí ANO byly velké nátlaky z jejich stranického sekretariátu, aby uzavřeli dohodu s hnutím KOA. Primátor považuje novou koalici za perspektivní a stabilní. Tím, že se ustavila a všichni koaliční partneři říkají koalice na zbytek volebního období celé, to znamená, věřím, že bude stabilní. Náměstkyni Zemanovou z hnutí Karlovaráci nahradil Michal Ryško z ČSSD. Nová koalice KOA, ANO, ČSSD a KDU ČSL čítá 21 zastupitelů z celkových 35. Všechny změny odsouhlasilo zastupitelstvo 12. května.